Dneska se jdeme podívat na Jakuba Jíru, který nemá moc fanoušků, ale je nenáviděn mnoha. Nevím, co se dělá, ale prostě pár týdnů mně přijde, že lidi začínají být čím dál tím více ublížení a ubrečení. Jenom já jsem udělal několik videí ohledně ubrečených nebo ublížených lidí. A dneska se podíváme na jedno asi z nejvíce uplakaných videí Jakuba Jíry. Já už tam fakt budu, ale prosím, já to potřebuji natočit, prosím, nevodíždět. To už to video, pardon. To správné video je samozřejmě tady. Takže máme za sebou už devátý turnaj Kleše. Jestli jste se na tento turnaj dívali, tam on je úplně bez života, podívej se na něho. Podívej se na něho. On jírá, je dost podobný veselému. Sice dělá v úzkách méně horší věci než veselý, ale taky tím, jak se chová, tak ho strašně moc lidí nedokáže vystát, nenávidí a dělá si z něho neskutečnou srandu na internetu. On jenom kdyby změnil své chování, nic z tohohle se mu nemusí dít. A to nechápu, pro, proč to dělá. Jsou někteří lidi, kteří se vyžívají v tom, že jsou ti bad boys a nenávidění, ale hlavně si to stojí, to sebe úplně vyčerpá všechno životní energii, nemůžeš chodit ven nebo nechceš chodit ven, protože se ti lidi smějí, po tobě. Nevím, proč mu to za to stojí. Tak jste ne spíš viděli i tohle. Dámy a pánové, tak už je to konečně tady. Skandální gala večer Clash of the Stars 9. Praha, jak se máte? Praha! kamo, tohleto je top 10 second hand embarrassment videí, vole, tohle roku. Top 3 možná, to zostuzení z druhé ruky takzvaně. Ty víš, že tě lidi nemají rádi, ty víš, že nemáš jakoby fanoušky, minimum, jestli vůbec nějaké. A snaží se takhle nahypovat lidi a jako tohleto video je top toho vyjádření. A protože on se tam samozřejmě vymlouvá, že... Mikrofony, to, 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 lidi tam řvalí, to, to. Těšte se na jeho vyjádřeníčko. Přátelé, ahoj, vítám vás tady, vítám vás ve sportovní hale. Mě vlastně baví ty edity i ty reakce, že si lidé myslí, že... Reakce, ho baví reakce, Já ja, Jakuba baví reakce, čau kubíku, já vím, že to sleduješ, baví ho reakce, tak ty vole! Když promluví Jakub Jira v hale, kde je 10,5 tisíce lidí, že by lidi jenom mlčeli a ignorovali mě, to je snad jasný, že ne. Tak víš co, jedna věc je, že je něco jasné, druhá věc je to, co vidíme a slyšíme. On teď bude mít dvořit nějakou výmluvu stylu. Mikrofon to nevzal. Jsi se u toho lesiho, když mluvil, tak to pobral, ale u tebe ne, špatně nastavený mikrofon. A nebo ty si potom řekl po druhé to. Praha! Protože jsi to chtěl vyhypit ještě víc, nebo? Bude určitě nějaká taková vymluva. Teda nevymluva! o To je snad jasný, že buď řvou, anebo bučej. Nic jiného tam být nemůže. Mně se zdá v mém skromném názoru, že on je hrozně unavený. Dívej se na něho. A to je snad jasný, že buď řvou, anebo bučej. Mě zajímá, jestli není unavený z tohohle všeho. Na jednu stranu asi nemůže být příjemné ty se ti Celý internet, co sleduje, klež vysmívá, jelikož je téměř nikdo z toho nemá rád. Ale na druhou stranu si to zapřičinuješ sám tím, jak se chováš, co děláš. Víš, například, když ho běr napadl, je to všechno domluvené, to všichni asi víme, že jo. Asi ne do každého malinkého detailu, ale minimálně to, co se tam bude dít, tak lesy sám přiznal, že o tom ví a, že to schvalujou, anebo říkají a naopak něco nedělají a ty tam potom tak neskutečně po něm vyjedeš. Potom ještě krásné video, krásné video, co vám musím ukázat, když, když běr vyzval Jíru, že si to prostě dají. Jíra samozřejmě z toho nebyl úplně nadšený, dejme tomu, abych to řekl slušně, ale posledně jako velký frér ho, když byl v Egyptě, tak ho vyzval Ať přiletí do Egypta a tam si to s ním dá. A to jsou všechno věci, které dělat nemusíš. To jsou všechno věci, které jenom z tebe udělají jakože hlupáčka. A lopatu, teda, no, tak jak chtěl říct. Lopatu, řekneme lopatu. Víš co, můžeš být frér, můžeš všechny vyzývat, můžeš ty vlebit na všechny hruby, ale pak to musíš doložit. To samé jak beir největší psychopát, všechny napadá všechno, no ale potom nevidíme jediný jeho zápas, kde by se něco nestalo s Grznárem, mu zničil koleno rozhočí. Se soukupem dával hlavi hlavičky, nechal se diskvalifikovat. S kým měl normální zápas s nikým. A to samé, kdyby tady Jakubíra dělal všechno, co dělá, ale byl to fakt jako, že zabíjak, že by se sekal každého jednoho člověka v kleši, cvernu s kotalíkem a na nich byl by Bayer vole, dal by jednu ráno všechny by zabil. Pak má absolutní právo to dělat. No ale když se všech bojíš a pak tohle děláš, tak lidi mají zalopatu, bohužel. Tak hele, ale Aleši, vole. fakt takový frajer, že si neustále na mě věříš, furt na mě naskakuješ, ze zadu mě napadáš. OK, dojeď do toho svého se já jsem tady u tebe, kámo, přijeď a můžeme si to rozdat rovnou mezi pět. Dovolená v Egyptě ty vole, su, faranova pomsta, to, tam bych asi naletěl. Bude 3000 km od Prahy a najednou dělá fréra. Lásko, nepouštěj mě. Prosím, neboli. A kam by si utekl, každý umí dělat machra přes telefon, však by tě zbyl. Jako, lidi mají velký problém s, s, egem. A často takhle muži, co nějak vystupují veřejně, tak mají problém s tím přiznat, že možná nejsou tak dobří a že mají nějakou slabost. Jako, alež by tě zbyl. O tom žádná. Jako, už jenom, když se podíváme na tělesné kompozice, na to, že Alež se věnoval cvičení, že jo, něco, tak tata. proč má si utrhlou babicáky. A máš člověka, co se dokáže vyžerat a, a, přitom nebyt tlusy na 100 kg, nebo Alež věd, a pak tebe, který máš 70. Možná taky skinny fat. Není hamba přiznat, že by tě někdo zbil. Protože ten, kdo by tě zbil, tak jeho by taky někdo zbil. A takhle to jde furt nahoru, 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 se eventuálně se ke mně. Teda, je důležitá ta sebe-reflexe. A pak se ti nebude ti tohle. A nebudu se ti lidi smát a dělat edity. Bučej, nic jiného tam být nemůže. Proto se divím, že si to lidi myslí. Já vám vysvětlím, jak to bylo. Uh, stala se technická chyba, ta hala ah, Takže technická chyba, hala špatně ozvučená, mikrofon nefungoval. To nebyl trapný okamžik. Až to video skončí, podíváme se. Dle toho, co jsem našel, tak tady lže. Je trošičku starší, takže vlastně mikrofony, které vyvádějí zvuk a vyvádějí ho jakoby duálně, že jde na pay-per-view, co slyšíte vlastně vy v televizi, a pak co slyší lidi, co jsou fyzicky přítomní na místě v hale, tak. Ten zvuk vlastně duálně nešel, jo, slyšeli jste ho jenom vy, co jste se dívali v televizi, když jsem začal mluvit, ale lidi v hale mě neslyšeli. Čili, když já jsem začal mluvit, nemohli na to reagovat, což jsem samozřejmě nevěděl, že se může stát. No. Není to chyba asi, asi nikoho z nás, prostě stala se technická chyba. A proč to ale řeší? V mých očích tímhle tím pouze ukazuješ slabost. To, že nedokážeš snést ten nápor. Ale ty sám na sebe dáváš ten nápor. Protože ty se chováš tak, že tě lidi odsuzují, dělají si z tebe sarandu a nemají tě rádi. Tak když už to teda děláš, tak se pak nesmíš ty sesypat z toho. Snažit se to omluvit, že špatný mikrofon, špatné tohle, špatné tohle. Samozřejmě, kdyby mě slyšeli, tak to, to já saj, oni budou nadšení, že jsem přišel. Přestože jak tady někdo správně píše, a to, že v průběhu večera několikrát skanovala celá hala jíra, Ven na to nic neřekneš. Jako víš, oni si tam ho to pro nechají čistě kvůli tomu, protože lidi velmi rádi na, mají na koho nadávat, a jelikož veseli už v klaši. V blízké době asi nebude, abych byl nejradši, kdyby nikdy, ale v blízké době nejspíš nebude, tak si tam nechají Jíru. Tomáš sám ve videu, které jsem točil s ním, Tak říkal, že oni jsou jak King a Yang, nemyslím si, ale dobrá, že Tomáš je takový ten vůzkách hodný, mezi tím, co Jira tady ten člověk, kterého nemají rádi, 100% si ho tam nechají, přestože co asi. Jsem slyšel, tak tam jsou nějaké zvláštní věci, jenž se dějou. Například při nabírání těch nových adeptů do kleše a tam nějaké procenta a něco, ale to samozřejmě to nemusí být pravda, to a tady ani netvrdím. Ale pokud se nepletu, tak Max Green se k tomu nějak vyjadřoval kaluba tihle ti lidi, že prý nebyli úplně spokojení. Přináší nové lidi tam, takže se nejdím, že se ho tam chcou nechat plus nenávist prostě táhne. To se stává i v televizích, při těch nejsledovanějších sportovních přenosech ve fotbale na ČT sport i při natáčení filmu, většinou zvuk je častým problémem. No, mně spíš jenom přijde jako vtipný, že prostě holžijeme v zemi, kde lidi rádi mají cizí neštěstí a kde se jako baví rádi. Lidi rádi, ty vole, uvědomuj si, že na základě toho funguje clash. Ano, lidi rádi mají cizí neštěstí. Proto sledou ty vole slepce, jak fajtí s někým, kdo má zavazané oči. Proto sledují dva morbidně obézní lidi, kteří mají sumo zápas, kteří vypadají, že každou sekundou skolabujou a zesnou. Ano, popsal si modus operandy kleše. Lidi mají rádi bizár, neštěstí druhých a hroty. Nejen se na to vtipného. Ty sám z toho vyděláváš peníze. Nad cizím, nad nad uh, nějakým negativismem, takže já bych jenom. Opět, to se děje v kleši. Ty jsi moderátor kleše. Velmi rád tam dohazuješ nové lidi, kteří právě budou ti, kterým se budou lidi smát. A i když se to teď děje, to tak to je špatné, nechápu moc. U chtěl zkázat lidem, že jsem rád, že moje osoba je natolik zajímavá. Kamo, tenhle ten koup, to vždycky oni tímhle tím koupujou, že? No jo, vy se o mě zajímáte, protože já jsem zajímavý. Já jsem rád, že jsem zajímavý, protože vy, co se mi mě jste nikdo, nejste zajímavý. Vy se o mě musíte starat, jsem zajímavý, do to jsem jak ty vaše sugar Danny, kamo. Já jsem tak zajímavá, jsem relevantní už 8 let, ano, protože jste divno, bizární lidi a lidi vás mají rádi. A není tím, že jste zajímavý, Teď tím, že se vám lidi smějou. Ale možná tím způsobem, nějak může to být i zajímavý, když se někomu někdo chce smát asi. Tak jestli ti to stačí, tak dobře. Že na mě neustále musíte tvořit edity při každý hlouposti. No a jsem tak jako rád, že prostě díky mě mají aspoň žebráci na chleba. Mají žebráci na chleba, kamo, já bych tu mohl říct Tolik věcí, to, tolik věcí, tolik věcí. Člověk, který má příjem z toho, že moderuje a dohazuje influencery, kde se jim povětšinou teda smějou, dělají si z nich srandu a žije z toho. Tak teď lidem, kteří se smějou jeho neštěstí, tak říká, že jsou žebráci a aspoň ten mají na chleba. Tak to by se dalo přenést i na tebe. Že ty tím, že tam moderuješ a že tam donášíš nějaké bojovníky, tak si žebrák a jenom díky tomu máš na chleba. Já si reálně nezmís, jestli on si uvědomuje, že vlastně sám o sobě teď řekl, že je žebrák a má díky tomu na chleba. Ale nevím, možná ty Moskv závíte tak až do takové délky. Každopádně jdeme se podívat na to. Co O tomhle říká Lesíček. Speaker Írál lže, že údajně ho nikdo v hale neslyšel, proto nebyla odezva. <laughs> to mi bylo líto kubyno. Jak se máte? Já jsem to viděl tam Kámo, ta druhá Praha, toto úplně. Kuba jo, jo. <laughs> jako říká, že to nebylo slyšet hale, že to tam bylo. Já jsem tam byl a bylo to, to stále, bylo slyšet. slyšet, bylo slyšet. No. Mně se taky nezdálo, že byl problém nějaký. No, na to, na to, vě, to nebylo ale to slyšet, slyšet, byli diváci. No, Takže oni tady říkají, že byl slyšet tady. A jako máš tady lidi, kteří tam lišák byl na tom eventu lesy, tak jako ten tam asi se taky objevil nějakým způsobem, že jo? A Vili tam byl taky, takže a tak Jira se tady aspoň ukázal zase. A já jsem ho to chtěl jenom ukázat z toho důvodu, že mě to fakt přijde strašně vtipné, že proč. Tak ty se nějak chováš, vytvoříš si třeba nějakou internetovou postavu, protože jsem si jistý, že Jira si nemusí být takový, jak je na internetu v realitě, přestože já jsem slyšel nějaké hlasovka takhle. A mám utvořen svůj názor, jak asi je v realitě, ale možná to je taky špatně ty vole z těch zpráv a hlasovek možná je úplně jiný, což si nemyslím, protože těch zpráv a hlasovek bylo fakt hodně. Každopádně ty se nějak teda veřejně chováš, lidi tě za to nemají rádi a ty pak ještě tady takhle jakože skoro pláčeš. Nevím, možná se chovej, aby tě lidi měli rádi a posléze si s tebe nebudou dělat srandu. Ale z lidí, které tam přitahuješ jako bojovníky, tak taky si lidi dělají srandu, ale z toho profituješ ty, takže s tím si v pohodě. Je to celé zvláštní. Každopádně vám děkuji za sledování, můžete koupit hadry na www.hitr.v. První z popisku jsou tam mikiny, šiltovky. kde si se nevyprodali ještě tak voněvky do auta, všechno možné. Zapisníky do školy, první z popisku, zanechte odběr like, napište, co si myslíte. A pokud máte něco, na co by byla dobrá reakce, můžete mít to na Instagram, který je taktéž v popisku, ať můžeme sypat videa každý den. Nelikož se znova začíná zvyšovat RPM, takže daily videa! Mějte se krásně a čau.